Tak já si myslím, že vstup do zápasu z vaší strany nebyl úplně dobrý, ale jak jsme dali na 1-0, tak si myslím, že jsme zlepšili pohyb. Do konce první třetiny se nám povedlo zvýšit na 2-0, což nám pomohlo. Druhá třetina z kraje byla zase vyrovnaná. My jsme se tlačili do útoku, Ústí dobře bránilo. Tam nám hodně pomohl gól na 3-0 v našem oslabení. No a ve třetí třetině si myslím, že tam nám ty góly napadaly, ale musím říct, že pro Ústí to bylo celkem krutý, protože si myslím, že obraz hry tomu neodpovídal, tomu výsledku 9-2. Tak, dnešní zápas jsme začali dobře. Měli jsme tam 3 šance, nastřelili jsme tyč. A chyba byla, že jsme nedali gól. Potom Kladno trošku zabralo. Vytvořilo si 2 šance, které proměnilo. Tak skončila první třetina. Ve druhé třetině jsme se snažili začít dobře, ale ten zápas jsme nezachytili ani v té druhé třetině, kdy Kladno dalo další 2 góly, odskočilo nám. A ve třetí třetině už si nás rozebralo úplně parádně, takže si zasloužilo jednoznačně vyhrát, byli lepší. A my můžeme akorát pogratulovat k vítězství.